Máme tady další úterý, takže nemůže chybět ani rozebráno. Výběr největších světových zápasů, ze kterých vždy jeden vyberu a detailně ho rozeberu. Tentokrát to bude duel Liverpoolu s Manchesterem United. Spolu s tím zde máme i rubriky překvapení, hvězda, objev a zklamání kola, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football Netradičně TV. Mimochodem, na mém osobním účtu jsem vydával video, ve kterém jsme v Praze rozdávali 10 000 korun lidem a Sean jim dával i housle. Odkaz na video máte v popisku, tak na to určitě mrkněte. A stejně tak tam máte i náš fotbalový merch a uzavřenou skupinu. Takže budeme rádi, když nás podpoříte. A teď už pojďme na nový video. Výsledky Premier League: Watford Tottenham 0-0, West Ham Everton 1-1. Arsenal Sheffield United 1-1, Manchester City Crystal Palace 2-2, Newcastle Chelsea 1-0, Barnley Leicester 2-1, Liverpool Manchester United 2-0, Serie A. Lazio Sampdoria 5-1, Neapol Fiorentina 0-2, AC Milan Udine 3-2, Lecce Inter 1-1, Janov AS Řím 1-3, Juventus Parma 2-1, La Liga, Real Madrid Sevilla 2-1, Eibar Atletico Madrid 2-0, Barcelona Granada 1-0, Bundesliga Schalke Gladbach 2-0, Augsburg Dortmund 3-5, Lipsko Union Berlin 3-1, Hertha Berlin Bayern Nichov 0-4. Překvapení týdne bude už po několikáté z Bundesligy a tentokrát tomu ani nemůže být jinak. Erling Haaland debutoval v dresu Dortmundu, do hry přišel v druhém poločase z lavičky, ale během 20 minut sestřelil Augsburg hetrikem. Tomu se říká vstup do nového angažma. Dokonale tak potvrdil důvěru, kterou do něj Dortmund vložil a hned od prvního zápasu ukazuje, že jeho výkony v Rakousku nebyly žádná náhoda. Sám jsem zvědavý, jak bude pokračovat v dalších zápasech, ale nástup měl naprosto fantastický. Hráčem týdne bude zabiják z Vols Adama Traore. Překvapivě nastoupil z levého křídla, podle mě ho Nuno Espirito Santo testuje a snaží se z ní dostat maximální možný potenciál a teoreticky ho i naučit hrát na nové pozici. Zatím si myslím, že je příliš brzo, ale z dlouhodobého hlediska bych se nedivil, kdyby byl Traoré spíše levým křídelníkem. Čeká ho však velká práce na tréninkovém hřišti. Tentokrát sice začal na levé straně, ale během utkání se vrátil na své obvyklé pravé křídlo, kde znovu úřadoval. Devětkrát obešel protihráče soupeře, to je na prosto šílení číslo a nepamatuju si, kdy naposledy měl devět úspěšných driblingů nějaký hráč v Premier League. Zároveň byl jedním z klíčových hráčů při obratu Wolves, když na dva ze tří gólů asistoval. Další skvělý kontraoreho, který v letošní sezóně zaznamenal extrémní progres a tentokrát je pro mě hráčem týdne. Objevem týdne bude talentovaný záležník Norviče Todd Cadwell. 21-letý záležník se od úvodu sezóny neustále zlepšuje a čím dál více se mi jeho výkony začínají líbit. Je to velice zajímavý hráč i do budoucna, kterého očekávám ve větším týmu, protože svou kreativitou by dokázal pozvednout nejeden tým. Zatím se stále musí zlepšovat a musí pracovat na hře bez míče, bránění a celkově si musí zvyknout na tempo Premier League, ale vidím v něm zajímavý potenciál, takže doporučuji sledovat jeho progres, protože jednou se objeví v nějakém top klubu Premier League. To je moje predikce a tentokrát objev týdne. Zklamání týdne je naopak stoper Manchester City John Stones. Upřímně, kdyby to bylo Lindelof z United, tak by se vůbec nic nestalo, ale rozhodoval jsem se mezi těmahle dvěma. A vzhledem k tomu, že City ztratili, nebo respektive ztráta City nebyla tak očekávatelná, tak jsem proto vzal teda Stonce. Každopádně Lindelof by tady mohl být naprosto v pořádku. Svěřenci Guardioli ztratili další důležité body, když na domácím hřiště pouze remízovali s Crystal Palace, ale výpodíl podíl na tom měl také anglický reprezentační obránce. U prvního gólu prohrál hlavičkový souboj s Kýhlem, po kterém otevřel účet zápasu Tosun a u druhého gólu v samotném nastavení ho jednoduše obešel Zaha, jehož centr si do vlastní sítě srazil Fernandinho, padl teda gol na 2-0. Znovu nedůrazný a nepříliš přesvědčivý výkon, kvůli kterému Citizen ztratili zbytečné body. Hlavním zápasem víkendu bylo samozřejmě derby mezi Liverpoolem a Manchesterem United. Pořád ještě asi nejsledovanější zápas v Premier League, který má dlouholetou historii, přestože momentálně jsou oba kluby na úplně jiné úrovni a jen velice těžko je můžeme porovnávat. Liverpool nastoupil ve své klasické formaci 4-3-3, klop už, jak jsme zvyklí, nějak extra neexperimentoval, uprostřed hřiště dostal šanci Gomez, uprostřed zálohy Chamberlain, jinak ze strany Liverpoolu naprostá klasika. Jedná se o totožnou sestavu, se kterou minulý týden Liverpool porazil 1-0 Tottenham, který si mimochodem rozebíral taky v rozebránu. United naopak zvolili formaci 3-5-2 s tím, že levého stopara zaujmul Luxo, levého wingbacka Brandon Williams. Pozice podhrota patřila nesmyslně Pereirovi, který je od začátku sezóny naprosto tragický, ale od Solskera neustále dostává šance. Kvůli zranění chyběl Rashford, takže vedle Marciala se v útoku objevil Daniel James. Talentovaný Greenwood zůstal pouze na lavičce. Tentokrát musím říct, že přestože nesouhlasím s tím, jakým způsobem Solskjaer vede United a už vůbec nesouhlasím s jeho taktickými rozhodnutími, tak přestože bych se stávu určitě postavil jinak, tak jsem ten tentokrát viděl jasný záměr. Aspoň trochu to dávalo smysl. Na hřiště umyslně zvolil hráče, kteří jsou bojovnější typy, aby hráčům Liverpoolu znepříjemnili práci s míčem a především záložníci neměli tolik času na kolmé přihrávky pro ofenzivní trojzubec. Ze začátku tahle taktika celkem vycházela, protože wingbeci si hlídali nebezpečné krajní beky Liverpoolu a útočný trojzubec byl utopený uprostřed hřiště. Liverpool sice častěji držel míč, ale bez nějakého většího výsledku. Klíčová však byla pozice Firmína, který se postupně začal stahovat hlouběji do středu pole a vytvořil tak přečíslení, který záložníkům United dělal problémy. Na grafice můžete vidět, že se stahoval dokonce až mezi Freda s Matyčem, čímž nabízel další možnost pro kombinace v záložní řadě a plynulejší přechod do útoku. První gol Liverpoolu přišel z rohového kopu, ale podívejme se na celou situaci pořádně. Van Dijk si nabíhá, ale za strany United ho brání maličký Brandon Williams. 19-letý back má pouze 182 cm oproti Van Dijkovým 193 zkrátka nemá šanci. Do souboje se ještě snažil dostat nový kapitán McGuire, ale přišel příliš pozdě, takže Van Dijk míč uklidil do sítě a otevřel účet zápasu. Každopádně absolutně chápu, proč největší nebezpečí soupeře, při standardních situacích brání zrovna Williams. Nedává to vůbec žádný smysl, což v United nedává prakticky nic, ale i tohle prostě musím zmínit. Místo toho jsou čtyři hráči na přední tyči a tragét Lindelof pro jistotu ani nevyskočil a souboj úplně odignoroval. Doslova se na to vysral, ale to je u něj klasika, pokud má jít do tvrdého souboje, tak raději uhne. Fantastická vlastnost pro středního obránce. Dokonalost. Nedlouho na to Liverpool skoroval znovu, Dechia se dostal do souboje s Van Dijkem, při kterém ovšem již neudržel, ten se odrazil k Lindelofovi, takže ve směs jednoduchá situace, ve které není potřeba nic extra řešit a v tenhle moment ani nebyla už nějak nebezpečná, respektive by nebyla, pokud by Lindelof nebyl úplný retard a nepřipravoval si ve vlastním vápně míč na odkop půl hodiny. Klasicky si hrál na technického fotbalistu, což vycítil Mané, jeho odkop zblokoval a následně není překvapení, že u odrazeného míče byl znovu první Mané, ten přihrál Firmínovi a ten zakončil na zadní tyč Branky De Gea, zvýšil na 2-0 a nakonec byl gol teda odvolán kvůli faulu Van na De což bylo určitě správné rozhodnutí, ale nic to nemění na tom, že Lindelof znovu ukázal, že on je prostě úplný tragéd a i když měl pod soušerem nějaký dobrý momenty, tak on zkrátka nemá v premiérlích co dělat. I ze situace, ve které není vůbec žádný problém, ho dokáže sám vytvořit svojí laxností. Místo toho, aby se soustředil na hru a neuhýbal ze soubojů, tak se neustále hlásí a na něco si stěžuje u rozhodčího. Za mě totální tragédie a bohužel tam v klubu nikdo jiný není a Jones ho asi těžko nahradí. Snad teda zůstane zdravý Bejí, u něj bych tomu věřil, že on ho 100% bude lepší než Lindelof, ale tam je zase otázka toho zdraví. Do další šance se znovu dostal Firmino, ale ve velké rychlosti nedokázal správně skoordinovat pohyb a branku netrefil. Další gol Liverpoolu přidal Wijnaldum, ale znovu ho zrušilo VAR, tentokrát kvůli těsnému offsideu. První šanci United měl Pereira, když mu míč skvěle připravil Bisaka, ale Pereira ve velké šanci míč pouze lízl a branku minul. Do další velké šance se dostal Mané, když utekl Lindelofovi, ale jeho střelu na blížší tyč s kvělým zákrokem nohou zneškodnil Dechea. Další obrovskou golovku měl na noze Salah, ale z malého vápna míč špatně trefil, takže z naprosto dokonalé pozice senzačně minul a znovu tak uchránil United od druhé branky. Nebyť špatného zakončení hráčů Liverpoolu, v tuhle chvíli už mohl být výsledek klidně 5-0. Do další velké šance se dostal Henderson, ale z pozavápna trefil pouze tyč Decheovi Branky. Po totální demolici a naprosté převaze Liverpoolu se jim téměř vymstilo několikanásobné selhání v zakončení, když se do velké šance dostal Martial, ale branku Alisona těsně minul. Do další příležitosti se znovu dostal Mané, ale ani tentokrát nedokázal přesně zakončit a branku netrefil. V úplném závěru se po rohovém kopu United dostal k míči Salah a z nájezdu prostřel Decheu, čímž celý zápas uzavřel, zvýšil na 2 a taky si připsal svůj gol, který si během zápasu určitě zasloužil. V tenhle moment bych ještě rád zmínil, že Dech já si chtěl na rohový kop v 92. minutě zastavu 1-0, kdy prohrávali naběhnout, ale Soušer mu to zakázal. Což mě vůbec nepřekvapuje, protože on je prostě totální alibista a raději, než aby se pokusil o srovnání na 1-1, tak přemýšlí nad tím, aby náhodou nedostal druhý gol a měl se na tiskové konferenci na co vymlouvat. Pro mě to není nic překvapivého, ale je to bohužel smutný. Určitě to není hlavní důvod, proč chci, aby Social United vypadl co nejdřív, ale je to jeden z mnoha a alibismus v mnoha směrech je čím dál více frustrující. To, že se směje na pozápasovém rozhovoru po té, co prohrál v nejdůležitějším derby sezóny a jeho tým měl dostat minimálně pět gólů, už asi nikoho nepřekvapí. Brankářem v týmu týdne bude Nick Pope z Barnley. Měl velký podíl na překvapivé výhře proti Lestru, když vychytal penaltu Vardyho za stavu 1-1, což byl naprosto klíčový moment celého utkání celkem si připsal sedm úspěšných zákroků a pouze jednou inkasoval. Mimochodem tentokrát jsem zvolil formaci se třemi stopery, aby více vynikli fotbalisté, kteří si to tento týden zasloužili. Stoperskou trojici tedy začíná Holdgate z Evertonu, který svému týmu pomohl kremíze na hřiště West Hamu, Nejenom skvělým výkonem v defenzívě, ale zároveň jednou asistencí u jediného gólu svého týmu. Vedle něj bude už klasicky Van Dijk, ale co mám k němu sakra k týden co týden říkat. Zkrátka znovu dominantní, pomohl Liverpoolu k čistému kontu, navíc se střelecky také prosadil na druhé straně, když po rohovém kopu otevřel účet utkání. Třetím stoperem do party bude Federico Fernandez z Newcastle. Pomohl svému týmu nejenom k překvapivé výhře nad Chelsea, ale zároveň také k čistému kontu. Skvělý výkon lídra defenzívy Strak. Pravého Wimbeka už klasicky obsadí Arnold. Rád bych sem dal někoho jiného, ale znovu byl naprosto precizní, vynikající, takže nemám na výběr. Pro své spoluhráče vytvořil dvě golové šance, připsal si také jednu asistenci u gólu Van Dijka, a přes svou stranu hráčům United vůbec nic nedovolil. Zkrátka komplexní výkon. Uprostřed hřiště bude další stálece, ale Kevin De Bruyne je zkrátka natolik rozdílový, že ho ani tentokrát nemůžu vynechat. Málem si připsal jeden z nejhezčích gólů letošní sezóny, když z přímého kopu trefil břevno, ale míč spadl před brankovou čáru, nicméně to nic nemění na tom, že to byla fantasticky kopnutá standardní situace. A sice si tentokrát nepřipsal gol ani asistenci, ale pro své spoluhráče vytvořil 6 gólových šancích. On je zkrátka naprostej šílenec, ale ani jeho kreativita nestačila na vítězství Citizens. Společnost mu uprostřed hřiště bude dělat Fleck ze Sheffieldu United, který golem v 83. minutě pro svůj tým zachránil bod na hřišti Arsenálu. Klasicky ale nezapomínal ani na defenzivní část, když si připsal čtyři úspěšné obrané zákroky a byl tedy platný na obou stranách hřiště. Levého Wimbeka zaujme Bernardo z Brightonu. Jeho tým sice pouze remízoval s Aston Villou, ale výkon Bernarda byl pozitivním výstupem z průměru. Šest vyhraných hlavičkových soubojů, pět úspěšných obraných zákroků a tři úspěšné souboje jeden na jednoho ho dostali do týmu týdne. Sice v poslední třetině hřiště tolik produktivní nebyl, ale mezi vápny byl vynikající a zaslouží si nominaci do této smetánky. Pravým křídlem bude hráč Norviče Emiliano Buendia. Jeho Norvič vyhrál nad Bormutem 1-0 zásluhou Pukyho, ale tento šikovný křídelník na to měl také velký podíl. Pětkrát dokázal obejít protihráče v individuálním souboji a zároveň pro své spoluhráče vytvořil čtyři gólové šance. Znovu ukázal, že když má den, dokáže být pro obranu soupeře velice nebezpečný, pouze musí zapracovat na vyrovnanosti svých výkonů. Na druhém křídle bude hráč kola Adama Traore, no a v útoku stejně jako minulé kolo Sergio Agüero. Proti Pala se střelecky prosadil dvakrát a ani v jednom případě bych neřekl, že se jednalo o 100% šanci, spíše o um argentinského zabijáka. V prvním případě až do poslední chvíle věřil, že centr propadne a špičkou kopačky ho dokázal umístit, u druhého gólu už dostal více prostoru, ale přesto ve složité situaci umístil hlavičku na zadní tyč. Dvě dokonalá zakončení však na výhru Manchester City nestačily. Vy mi dejte vidět do komentářů, jak by vypadala vaše ideální sestava a můžete tam klidně rozepsat o utkání United Liverpool, případně jak se na to díváte vy, protože jo, zase začal jsem se zase dívat na United to je to velká chyba. No a v popisku videa máte odkaz na můj osobní chat, dával jsem tam video, jak už jsem říkal, se Sianem Garnierem, jsme dávali housle lidem v centru Prahy, rozdávali jsme 10 tisíc, takže mrkněte na to a zároveň tam máte odkaz i na náš fotbalový merch a uzavřenou skupinu, kde vás určitě rádi uvítáme a každý týden tam chodí Extra video navíc, který potom nejde veřejně. A zároveň i videa navíc, a tak dále. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím, ahoj, ahoj.